Systém přídavných zařízení QuickLock je všestranný systém, který využívá společnou pohonnou jednotku při venkovním použití. Jakmile je systém přídavných zařízení QuickLock nainstalovaný, uživatelé mohou snadno kdykoliv použít rozmanité příslušenství podle momentální potřeby. Základem celého systému je pohonná jednotka M18 Fuel s funkcí QuickLock. Je kompatibilní s veškerým elektrickým nářadím Milwaukee pro venkovní použití. Dosahuje plných otáček během 1 sekundy a je vybavena dvourychlostní spouští. Dodává se s nastavitelnou přídavnou rukojetí, popruhy a přenášecím třmenem pro optimální uživatelský komfort a ovladatelnost. Nyní si tedy projdeme nářadí, které je společně s touto základní pohonnou jednotkou použitelné. K základní jednotce jsem rychle připojil strunový vyžínač. Strunový vyžínač M18 Fuel s funkcí QuickLock má dostatečný výkon při proklesťování hustého křoví a při použití s akumulátorem M18 Red Lithium 8 Ah umožňuje až 1 hodinu provozu na 1 nabití. Nastavitelná šířka záběru 350 mm maximalizuje provozní dobu a poskytuje dostatečný výkon pro sečení trávy, zatímco šířka záběru 400 mm maximalizuje vyžínací výkon a kapacitu a tím i produktivitu práce při sečení delší trávy během 1 pracovního pohybu. Nyní jsem přepnul na 2. příslušenství. Řetězová pila M18 Fuel QuickLock je optimalizovaná pro činnosti vyžadující delší dosah, má dostatečný výkon pro řezání tvrdého dřeva, dosahuje maximálních otáček za méně než 1 sekundu a umožňuje až 150 řezů na 1 nabití akumulátoru. Tato pila, která dosahuje až 4600 otáček za minutu, je opatřena řetězem a vodící lištou Oregon s délkou 10 palců nebo 25 cm a umožňuje tak provádění plynulých a rychlých řezů s minimálním zpětným rázem. Tato řetězová pila je navíc vybavena automatickým mazáním, které zajišťuje správný chod řetězu, snadno přístupným napínačem řetězu, který umožňuje rychlé seřizování, hákem pro odebírání větví s přídavným pákovým účinkem a nástavcem o délce 91 cm pro prodloužení dosahu. Nyní jsem provedl další rychlou a snadnou výměnu příslušenství, abych vám ukázal vyžínač okrajů. Lemovačka M18 Fuel QuickLock, která je vybavená nožem o délce 20 cm a nastavitelným kolečkem pro optimální kontrolu hloubky a úhlu záběru nože, je ideální pro vytváření čisté linie oddělující porost od tvrdých povrchů. Lemovačka, která pracuje s otáčkami 3900 otáček za minutu, je vybavená optimalizovanými převody, které pomáhají udržovat otáčky při provádění náročných prací bez ztráty výkonu. Podívejme se na 4. příslušenství. Je to plotostřih M18 Fuel QuickLock, který díky konstrukci s kloubovým mechanismem umožňuje otáčení v rozsahu 270 stupňů, a tedy i stříhání v různých směrech. Jejich 51 cm dlouhá lišta odstřihne více materiálu při jediném průchodu a tím zvyšuje dosah i produktivitu. Stříhá dřeviny o tloušťce do 25 mm. Plotostřih je navíc vybaven hrotovým ochranným krytem, který zabraňuje poškození lišty i okolní pracovní oblasti. Nástavec základní jednotky, který je kompatibilní s řetězovou pilou a plotostřihem, prodlužuje dosah o další 1 metr, díky čemuž je toto nářadí možné používat i bez žebříku, tedy mnohem bezpečněji. Pro shrnutí. Díky možnosti střídání rozmanitého přídavného nářadí podle momentální potřeby je práce rychlejší, snadnější a méně nákladná. Jedná se o obrovský průlom pro uživatele, kteří se již nechtějí zabývat řešením problémů s výfukovými plyny nebo již nehodlají investovat do různých platform, aby mohli využívat vysokonapěťové akumulátory. Mnohokrát vám děkuji za pozornost.